Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítala v klubovně Městské knihovny Písek a hlavně mi dovolte, abych přivítala naše milé hosty, kterými jsou Servác Vánek a major Zahrádce a pan Václav Kinský. Servác Vánek, kterého nevidím, je dadaistický básník a zároveň publicista, historik a průvodce krajinou Volínska, Strachonická a Písecka. Přijel k nám z Volině, tedy aspoň to vypadá, že přijel. A za domovskou básnickou scénu tady je major Zahrádce, který vydal sbírku svých textů a dá se o něm říci, že je básníkem života. Pan Václav Kinský je jedním z autorů a realizátorů projektu, jehož součástí je tento poetický duel pořadí už třetí. Projekt vznikl ve spolupráci Městské knihovny s OKAPem. OKAP je obecní klub autorů Písku a okolí a tento program je realizován za grantové podpory Jihočeského kraje. Já tedy předávám slovo našim hostům. Děkuji. Děkuji, dobrý den, já vás taky vítám. Dnešní večer musím omluvit Vítka Janotu, což byl vlastně původní partner v tomhletom poetickém duelu tady M. Zahrádkovi. Ovšem, myslím si, že jsme vybrali ještě lépe. Je to autor, který mu bude velmi dobře sekundovat. Jestli jste tu nikdy nebyli a jste tu poprvé, tak vlastně tenhle pořad spočívá v tom, že dva lidé, dva autoři, jeden odjinud a jeden z Písku, vlastně exhibují na této malé ploše se svými výtvory literárními, ať už jsou to prozaický či básnický texty. A chceme tím způsobem mapovat nějakou scénu, která tady jistě je a je bohatá. Ale zároveň chceme, aby jsme taky věděli, jak tvoří lidé za hranicema města Písku. No, dnešní večírek bych nazval opravdu jako dadaistický, protože i když major se bude možná ohrazovat proti tomu, protože on je lirik svým způsobem, ale dada je pro mě oblíbené téma. Myslím si, že dneska ho máme všude kolem sebe hodně, takže možná to bude pro vás zajímavé. Je to vlastně ještě dneska součást komponovaného večera, který má knihovna, což je dobře, a není to poslední večer, je to třetí duel tohoto typu, a pak bychom chtěli ještě někdy koncem října představit v podstatě úplně mladé básníky a mladé prozaiky Písku. No a teď už, pánové, vemte místo a začněte, jak se dohodne. Je to vaše. Jinak pochopitelně ještě je takový model, že teda až dočteme, máme dneska omezený prostor, tak necháme nějaký čas, kdybyste se chtěli autorům na něco zeptat, pobesedovat, ale dneska to bude fakt omezené. Potom, aby jsme si dopočinili akcie, bych přečetl další prozu, tedy svou kamarádku. A potom dáme zase ještě prozu ty, potom já. No, tak můžu začít. Tak dobrý den, vážení přátelé. Já tady začnu, i když by měl host, ale máme takovou dramaturgii už takovou domluvenou. A já nebudu sedět, protože já se rozevírám, nabírám energii, aby mě to líbčilo. A začnu jako jemně, spíš jako tak liricky milostně bych i řekl. Tak. Tma si něžně mnula ruce. Leželi jsme v Písku a někdo zpíval. Bylo to všechno k smíchu. Bakelitová kachnička sněla opeří, Pilát začal hledat mídlo a tobě přistála helikoptéra ve vlasech. Tak to máme jednu věc.
další milostru. Ke mně se to asi tak nehodí. Jsem známý s těma volovinama víc, ale ty přijdou. Další věc je taková, to jísi. Já vždycky si musím vybrat někoho z publika, že mu to třeba říkám, tak třeba tady. Jsi krásná jako zima v úplníku. Ta chvíle, kdy jde měsíc na kontrolu zamrzlých jezer, ta chvíle, to jsi ty. Tak to byla další krátká věc. Karel vám to vynahradí dlouhým. Jo. Tak, tady mám jednu takovou starší vztahovou. Chodili jsme spolu po Praze. Sny utíkaly hluchým ze zásuvek jejich hloupých psacích stolků. Vadla kolem nás spousta květů, o kterých jsme pořád mluvili. Zavři oči jako tenkrát. Dva lidi s velkými zavazadly. Tak to je další. A ještě jednu takovou, to nevím, jestli se ke mně až tak hodí, ale tak já to zkusím, protože nějaký dámy jsou v publiku a jim se to líbí, já nevím proč. Tak, jsi hebká jako moře ráno. Já ho rukou hladil, moře klidné, velké, všechno chápalo jako ty. Pak bylo zase divoké a svoje, taky krásné, potemnělé, sveřepé. Až to trochu bolelo. Miluju moře, tebe. Tak děkuju. Nevím, jestli budu tak úplně jemný. Jsem teda Sehnát Zvánek. A pořád čtu, ono tady zaznělo úplně jiné město, ale pořád čtu v Nospuku. A v Písku jsem vlastně poprvé. Dali svatého Bartolomě. Divné nálady a polívky duševní jsou velmi časté u dětí alkoholiků. Bacchus a Venuše podávají si ruce a tančí svůj divoký tanec. Lidé spějí slepě za nimi, bez ohledu a výčitky, jako komáři za světlem. Ale na konci téhle šílené pouti zeje chladný šedý hrob. Je konec srpna, pomalu zlátne zem a Bartoloměj plive jeřabiny. Sám čtvrtý ze dvou zatížených porozen. Drápe se vzhůru do kabiny ve žnové chvíli svého dne. A až v sedačku usedne, říkejme mu třeba Emil. Rozkmitají se mu před očima zvláštní snové představy. Vivat, kroky a polokroky. Alkohol je bratrem syfilidy. Vivat, rody a polorody. Syfilida je sestrou alkoholu. V kantýně ničemností jablko záhuby, vožrané až hamba. Jistá předzvěst toho hrobu. Žnový Emil, jen článek nekonečného řetězu, hysterických žen a násilností mužské ješitnosti. Zbytečný z půly a marný zcela, ale kádr kombajnista. Momentálně mentálně zahloubaný v předešlé, vepsané ve své krvi. Vivat, měsíce a roky. Je konec srpna, později na večer. A Bartoloměj plive jeřabiny. Odněkud se již noční pták rozkřičel a oběšený kombajnista šitkmé vrhá stíny. Bacchus a Venuše podávají si ruce a tančí svůj stálý tanec. Nebo můžu ještě jedno? No, ještě jedno. Přízvuk včerejšího večera ve vietnamském letovisku. Přízvuk včerejšího večera ve vietnamském letovisku
s přiléhavým názvem Klidná čtvrť. Na pivu několik holohlavých. Těhotná žena se zelenou, deckovou, blondýna. Snad tři nejstarší dětkové tohohle města. A já při Vandilvalec. Bloukám si pod večerem. Na české lise lby bydlejí pravý dvojocasí lvy. Národ je jen jeden a zbytek světa vyjeden. Nejde turistovi nedostat pohubě. Uklidňující devatenáctková, kdo Čech jsi, vytrvej, nelekej se vrahů vřesku, nelekej se hromu blesku, kdo Čech jsi, vytrvej, neuspěl.